Klapka. 10. prosince tady z Gimbrek vysel svůj první. Jo. To už se tam natáčí celou dobu. Jo. Tak jo, tady máte každý 2 A4, jo. A za 5 vteřin to budete říkat na kameru, tak se to naučte, prosím vás, jo? Můžeme. Ses posral, ne? Je to kvůli tomu, že naše třída jede do Francie. Druhá co je, jinak dobrý. Jak jste vlastně přišel vlastně organizovat? Tak to jo. Já si vás tedy zeptám, co vše je pro... My jsme se seznámili ze spousty mladých... A co dál? Pojďte blíž, já se bojím, že spadnu. Tak spadne. Po gymnázia Rumburg, kde dnes... Kde? Právě se nacházím... Ty vole, já to teď neřeknu. Po gymnázia Rumburg, kde dnes... Víš to, jo? No to já sama nevím, asi to bylo ryze štěstí, Petře. Prosím tě, proč vybrali z České republiky právě tebe? To bude asi to štěstí. Uchazeči o místa na gymnáziu také mohli na nečisto vyzkoušet přijímací testy z českého jazyka a matematiky. Cenu je to... přijímací testy z české... Já se musí vydýchat, počkej se vydýchat. Yes. A určování mluvnických kategorií u podstatných jmén a sloves. Děkuji. Ale Peťo. Okay. Ale pan Melichar chytil velký výtlem. Co na tom řeknete? To už ne, počkej. To jsi měl zaznamenat třetí. Já ne. Tak co se vám kluci nejvíc ne... Já jsem to zapomněl. Jsem to řekl špatně. Ano? Teď to vypni, jak to pak nezapneš. Nejvíce se mi líbilo, a myslím, že i Jeffreymu, debata. Na dnešní den otevřených dveří... Můžete navštívit jak kroužek. Triatlon. A navrhl jsem kolegům a vedení školy... pardon. Možná se divíte, proč nikdo není... Jak jste přišel na nápad? Divadelní soubor Lopak Hrdlopa. Takže víš? Divadelní soubor Hraničář si pro ně připravil divadelní hru. Divadelní si pro ně nachystal. Divadelní soubor Ženitba si... Divadelní soubor Hraničář si pro ně představil hru Ženitba. Já tady má text a prostě není schopná ho přečíst. Beru to. Taky můžu to pomoct. Bylo to dobrý. Ne. Někdy jsme neviděli. Navštívili jsme příběh, který probíhali zkušeným. Pro televizi Gimbrek, Petr Čílo. Again? Hello. V České... Ne, ještě jednou. Po celém světě. Koncem října. Uslyšíte jednu z básniček, které splodily. Právě lidí, každá škola. Hej, beď, ale nahlas. Právě nyní naše škola, právě nyní všechny školy představovaly o pochází a vše. To je vůbec není slyšet. 10. prosince tohle je zvizit. Tohle co? Střeha. Ve francouzském městě Strasburg. Ruskou chemickou laboratoř. Teď zpráva pro... Se dozvíte od nejpovolenější. A kdo s tím na naší školu přišel? Jseš pro uniformy na školách? Ano, jsem! To je Halloween Ondráši. To je Halloween Ondro. Co jsem třeba?
Poslední klapka, tak ani jste moc nezestárli. Nebuďte se tím mladé, jo. Tebe to je strašně sekne.